Ahoj, já jsem Lidu. A po úspěšně dokončené maturitě jsem dostala možnost jet na Kanáry, což je asi někde tady. A jelikož jsem se během učení na maturitu nemohla věnovat YouTube, rozhodla jsem se, že vám to vrátím a každý 2 dny budu vydávat vlog odsud. Dneska vám ukážu naši cestu a přílet na Kanáry. One, two, three, fuck it. Ahoj všichni. Už je to hrozně dlouho, kdy jsem nedržela takhle telefon, foťák v ruce a nevlogovala jsem. A věřte mi, že jsem se na to neskutečně moc těšila. A konečně je to tady a je tady další vlog a rozhodla jsem se, jelikož teďka jste 2 měsíce neviděli, možná i díl, žádný video, že vám udělám takový bonus a vydám teďka několik vlogů za sebou. Jak asi všichni víte, nebo pokud mě sledujete na Instagramu, který máte mimochodem dole v popisku, já jsem teďka maturovala a úspěšně jsem odmaturovala se samýma jedničkama. Už co potřebuju, tak je rozhodně nějaký odpočinek a úplně se mi poštěstilo a můžu jet na Kanárský ostrovy, na Gran Canaria, kde je vlastně teďka moje máma a já tam za ní letím. Letíme tam spolu s Danem. Dneska je pátek a my letíme teda až v sobotu, ale dneska už jedeme do Prahy, protože letíme kolem 12. z Prahy a museli bychom z Brna strašně brzo, takže jsme se rozhodli, že budeme spát v Praze. Děkujeme mýmu bráchovi, že nás nechá u sebe v bytě. Já už se teďka dobaluju poslední věci a pojedu. Takhle zatím vypadá můj kufr, musím si to teda ještě přerovnat. A tam si chystám tašku, tady mám ponožku na foťák. A pak se zavolím ještě počítač. Mimochodem, tohle není můj outfit, ve kterém pojedu. Budu si dávat něco jiného, ale byla jsem teď doma a je strašný teplo, takže jsem si dala šaty. Nakonec tohle je můj outfit takhle na cestu do Prahy. Vzala jsem si jenom takový jakoby černý triko a černou sukni, kterou jsem si kupovala. A pravděpodobně uvidíte v jednom takovém haulu, který mám v plánu točit. A já jsem se teda rozhodla, že vždycky spojím 2 dny a zítra už bude přílet a to podle mě bude zajímavý. A nebo já mám hrozně ráda letiště a tak. Pak vlastně spojím 2 dny, protože nevím, jaký bude mít úplně program, mám plán tam chodit cvičit, běhat, koupat se, číst. Všechny tady ty věci, možná udělám nějaký Q&A nebo tak. A já tady nebudu vykecávat, potřebuji si trošku ještě líp zorganizovat ten kufr. A pak už to zavřu. A pak pojedu asi tak cca za hodinku. A teďka je už 3:45. A já ještě čekám, než si mi dobije telefon a pomalu vyrazím. Já se vám asi ozvu až ve městě nebo ve vlaku. Takže let's go. Už sedíme ve vlaku, jedeme obráceně a přijedeme asi o 7:08 do Prahy a dáme si suši, protože suši je tady úplně nejlepší v regionu Čechů. Tak my jsme právě přijeli na byt, takže úplně super a teďka jdeme ještě ven si někam sednout s našimi kamarádama z Prahy. My se teďka jenom rychle pobalíme a vezmeme pár nezbytností a rychle frčíme, protože už jdeme pozdě. Momentálně je 10:45 a my jsme přišli před chvilkou domů, tak před 10 minutami ani ne. A bylo to moc fajn, byli jsme tady kousek odsud a já už se teďka jdu osprchovat a vyčistit zuby a půjdem asi spát, protože já jsem včera spala asi 4 hodiny ani ne a už jsem fakt jako unavená. Takže já se teďka tady skočím do sprchy, umyju si zuby, půjdem spát. Zítra musíme vstávat kolem 8:30. Na mě je to docela pozdě, já už podle mě budu zhruba předtím. Krásné dobré ráno, já jsem se momentálně probudila a před chvílou, před 10 minutami. A máme ještě hodinu čas, než bychom jako museli jako úplně vstávat, ale já bohužel nemůžu jako dospat. Já se budím většinou kolem 7:00, teďka 8:30. My už jsme teda nějak nachystaný, nebo já. Tohle si teda beru, ještě si potřebuji zavřít kufr, ale ještě si tam chci dát nějaký věci, se mám vytáhlý. A tady mám tašku. Já většinou teda cestu jako do letadla s batohem, ale já jsem si chtěla vzít kabelku, takže mám kabelku, kam jsem si dala počítač, zápisník, letenky a tak. A nějaký takový moje věci, co potřebuji, jako je třeba hřeben, že jo, nebo nabíječka. Tady vám ještě ukážu můj outfit. Beru si teda takhle bodíčko, ale beru si právě svetr, aby mě nefoukalo na ramena. Prostě beru takový jako volný kalhoty, které jsou aj takový jako letní. Oni jsou úplně super, protože jsou tenký a není v nich moc teplo. Jsem si kupovala minulý rok, jsem v Hámku. Jo a fun fact, zapomněla jsem si vzít ponožky. Mám jenom jedny, co jsem měla včera, takže mě Dan musel půjčit. Naštěstí dneska půjdem do Primarku, takže si tam koupím nějaký. Yes, to můj outfit a beru si teda ještě bílý Air Force. Tak my už jsme na letišti, už jsme se odbavili. Tady je Dan a jdeme na takovou tu kontrolu a pak potřebujeme vyplnit nějaký formulář, koupím si kafe a chci se podívat ještě do nějakého obchodu tam.
My už jsme teda úplně uvnitř, už tady chodíme po obchůdcích. Dostala jsem od Dana dáreček z Viktorky, takže už předběžně k narozeninám, tak mám strašnou radost. No a koupili jsme si kafe a teď mám ještě hodinu, takže já si budu asi koupit nějakou vodu, půjdu najít Dana a pak pomalu už půjdu do letadla. Chtěla jsem si koupit jídlo, nakonec ho máme docela dost, takže super. Dane, řekni nám, co jsi koupil. Gin. A teď se tady koukáme na novou Škodovku. Enyaq. Tak my už čekáme u gateu, že? Jo. A automat mi sežral 35 korun, chtěla jsem si koupit vodu a nic mi nedal. Budu asi v letadle stříhat video, nebo si zdřímnu, protože oslavování maturity bylo hodně náročný. Tak už jsme na Kanárech, nebo nejsme, ale už jsme nad ostrovem Gran Canaria. Jsme na ostrově a jdeme si pro kufry. Když mamka řekla, že pronajmula malý auto, tak jsem opravdu nečekala Fiata 500, ale máme takový krásný auto, do kterého se snad vejdem, no. My jsme tady v obchodním centru a byli jsme v Primarku, už jsme se potkali s babičkou a s mamkou a teď už čekáme na jídlo, protože máme strašný hlad a ta cesta byla fakt dost náročná. Takže už se těším, až nám donesou jídlo, dali jsme si kolu, tady je Danča a něco málo jsme nakoupili, teď se najíme a pak pojedeme už k nám na resort, do Anfy, což je teda na druhé straně ostrova, ale tak když se najíme, tak to snad bude dobrý. Jo a máme Fiata 500 a vleze se tam úplně výborně. Asi po dvou hodinách tady v tom obchodě konečně jedeme, měli jsme ještě nakoupit nějaké jídlo a teď už jdeme naštěstí k autu a už pojedeme. Zdravá, tam tady tohle všechno nacpeme a pak vám udělám haul, možná ho udělám až zítra. Už jsme tady. Konečně jsme tady, konečně jsme dorazili. Přistáli jsme ve 4, ale dojeli jsme v 9. Bylo to náročný, každopádně konečně jsem úplně ráda, jsem šťastná, že jsme tady. Zítra mám ráno jít v plánu běhat. Nevím, jestli ještě teďka budu ještě něco točit, možná natočím pár vstupů, ale asi už ten vlog jako dneska ukončím a dáme si zítra. Chtěla jsem zítra cvičit, bohužel v neděli mají zavřeno tady posilovnu, takže budu v pondělí, snad bude otevřená kvůli covidu. Mamka říkala, že neví, že tam nebyla. Takhle to tady vypadá. Zastři se, jo, takhle to tady vypadá. To krásný. Máme tady výhled na Atlantský oceán. Něco o ostrově se můžeme povít v dalším vlogu, takže tak. Jak můžete vidět, já už mám na sobě pyžamo a říkala jsem si, že se tady s vámi už rozloučím tady v tom vlogu. Můžete se těšit teda za dva dny na další vlog. A ještě než to ukončím, tak jsem vám chtěla říct, co je potřeba k tomu, abyste se dostali na Kanárské ostrovy. Nevím, jak je to se Španělskem, podle mě ve Španělsku je to trochu jiné. Každopádně konkrétně na Kanáry, tak podmínka je, že musíte mít 72 hodin nejvíc starý PCR test, plus teda je potřeba vyplnit takový speciální formulář, který se teda dá vyplnit už teda až i na letišti. Každopádně momentálně se na Kanáry dostat jde. Jsou tady otevřený obchody, jsou tady otevřený hotely, byli jsme dneska v nákupáku, kde bylo prostě plno lidí a takže to tady funguje, teda nosí se tady roušky, to konkrétně tady, já si se omlouvám, to tady padá, ale zároveň nemám to kam položit, aby to mě viděl, že jo. No a v hotelu se teda musí nosit roušky, měli byste mít jako u bazénu asi roušky, ale teda jako ne, když se jdete teď jako koupat, ale jinak byste měli mít vlastně skoro pořád, to je takhle, jak je to tady teďka s covidem. Já jsem hrozně ráda, že tady jsme, budu se hrozně těšit, že vám tady budu muset ukazovat, jako co tady děláme a tak. Takže to byly první dva dny. Já teda už se s vámi teda pro dnešek rozloučím a můžeme se vidět za dva dny, kde teda vám ukážu, jak to tady vypadá, ukážu vám, kde bydlíme, nebo prostě vypadá ten náš apartmán a tak a vezmu vás i zítra na výlet. Já už se tady nebudu vykecávat, protože se tady čeká na koupelnu, jdu si vyčistit zuby, uklidit a tak. Já se vidíme zítra, nebo vlastně pozítří. Ahoj. 1, 2, 3, fuck it. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you.